Dobrý den, milí diváci, vítám vás v novém roce 2020. Je před námi celý rok plný, doufejme, šťastných setkání, radosti, zdraví, spokojenosti. To vám z celého srdce přeji. Tento týden podíváme se na období, které je od 6. ledna do 19. ledna. Takže tento týden pondělí začíná vlastně 6.1., úterý 7.1. a to bude Luna procházet znamením Býka. Bík je zemní znamení, je pod planetou Venuší, to je jeho vládnoucí planeta, takže vlastně všechny ty energie, které přichází, jsou takové stabilní. Bík je klidné znamení, chce si užívat, takže i ta luna, i ty barvy prostě, i ty chutě a tak dále nám může přinášet tyto vjemy. A takže vlastně bychom měli dávat taky věci do pořádku, ty materiální věci, projít si různé složenky, ty platby, co platíme, si všechno z kraje roku máme v pořádku. A takovým jako vlastně symbolem toho pondělka je kolo a to jsou změny. Kolo je jako dharma, jako to je vlastně to, co vytváříme veškerými slovy, činy, skutky, rozhodnutími vytváříme vlastně tu denodenní darmu, z které pak vyplývá ta naše karma. Takže pracujeme na tom, ať ty naše slova i skutky jsou vlastně v lásce, ve světle, v porozumění. Luna je ve své přibývající fázi a to je i v úterý, kdy je také ve znamení Býka a máme si dávat pozor na nachlazení, protože Bík takovou oblastí tohoto znamení je krk. Štítná žláza a šíje, krční páteř, takže vlastně, když bude zima, tak určitě bychom měli mít ten krk zabalený, být dobře oblečení a v případě nachlazení vlastně pít nějaké teplé čaje, šalvějový třeba a pracovat teda vlastně třeba i mentálně na tom, že to nachlazení dokážeme vlastně zpracovat, že do té nemoci nepůjdeme, nechceme a pracujeme mentálně na sobě. A takovým symbolem toho úterka je symbol trubka. A to je právě čištění. A to čištění v oblasti negací, čili mentální čištění, ale i v oblasti tělesné, fyzické. Takže bychom si měli udělat v úterý čas na takové vlastně na takovou regeneraci těla i mysli. Z barevného spektra můžu doporučit zelenou, hnědou, bílou, křišťály, chryzokoly, vlastně z takových těch vůní, taková ta svěží šipré, anebo taková ta zemní vůně, ten aut. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi středa 8. ledna a čtvrtek 9. ledna. Luna putuje nyní znamením blíženců. Blíženci. To je znamení vzdušné, přátelské a je to znamení pod vládou planety Merkur. Takže to je energie zase, kdy chceme vlastně být ve společnosti, jsme hodně přátelští, kontaktní, a zajímají nás informace, studujeme, jsme v takovém pohybu, a vlastně dobře se dělají různé kontrakty, obchody, smlouvy, takže to je ideální čas na podepisování nějakých smluv, na vlastně prověřování určitých vlastně obchodních kontaktů a tak dále. Takže ve středu i ve čtvrtek lze doporučit vlastně tyto pracovní profesní aktivity. Ve středu je takovým symbolem šakal nebo hád. Ten nás trošku upozorňuje na možné hádky, na takové napětí, takže bychom měli být takový opatrnější. Ten chce to, ten chce ono a je tam možná taková, jako, takové dohody, výměna názoru, takže opatrně. Ve čtvrtek, ale naopak je krásný den a to je motýl. Symbol motýla, to je vlastně symbol harmonie, vzestupu, chceme věci dávat do řádu. A právě v tento den lze doporučit veškeré
ty dohody, smlouvy, podpisy a tak dále, plánování taky. Barvy, které mohu doporučit pro tyto dny blíženeckého cyklu Luny, tak to je určitě modrá, ale můžeme ji doplnit takovou energickou oranžovou v těchto zimních dnech. Z kamenů určitě tyrkys, ten je právě vhodný na ty obchodní dohody a smlouvy. Traduje se, že vlastně obchodníci dříve ve středověku měli tyrkysové prsteny, které si předávali vlastně v těch rodinách a oni věděli, že tyrkys slouží k dobré komunikaci a že taky přitahuje vlastně ty obchodní dovednosti. Takže takové šperky se předávaly prostě v rodinách, jako i po té mužské linii dokonce. No a pro energii můžeme doporučit granát hezonit, ten je takový oranžovo-žlutý. A pro ty respirační problémy, pro dobré dýchání, protože právě blíženci mají háklivý plicní systém, tak můžeme doporučit mátu a pro sklidnění toho nervového systému zase meduňku. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi pátek 10. ledna a sobota 11. ledna. V pátek je luna ve znamení raka a je úplněk a ten nastává ve 20 hodin 21 minut. Právě ke znamení raka luna patří. Takže ty energie budou velmi silné pro všechny z nás, ale zvláště pak pro raka, pro znamení raka, protože úplněk je jednou v roce. Takže je potřeba, kdo to tak cítí a kdo to chce, tak si udělat rituál. Sednout si, sklidnit se, zapálit si třeba modrou svíčku a říct sám sobě vnitřně, čeho se chci vzdát v životě a co naopak chci posilovat, rozvíjet. A ty vibrace jsou takové rodinné, rodina, děti, rodiče, partneři, domov, budování. I tento rok vlastně je pod vládou Luny, takže budou vlastně ty takový ty řešení těch věcí, které budou potkávat nás všechny, tak budou právě v oblasti toho domova, zázemí, ale také zdraví, také rodiny. A všechny tyto věci vlastně budeme tak zvýšeně řešit. Nejen raci, ale i ostatní znamení. Takže právě ten rituál z kraje roku, toho 10. ledna v pátek, nám může pomoci nám všem naladit se na ty správné věci, na ty důležité věci a na věci, které je potřeba posunout, změnit. Takže ten rituál je opravdu páteční, velmi vhodný udělat si večer čas. A takovým vlastně symbolem tady toho dne je zvon, což je vzestup ženské energie, která energie jako bohyně, ta bohyně patří samozřejmě k Luně, takže dáváme takový záměr na naše vztahy, na vazby, na lásku a klid v partnerství, na rozvoj rodinných vztahů, zlepšení rodinných vztahů a tak dále. V sobotu toho 11. je vlastně Luna také v raku a je už po úplňku ve své ubývající fázi. Zaměříme se vlastně v té oblasti tělesné, na oblast hrudi a určitě vlastně na zažívání. Nedoporučují se třeba různé očistné rituály, neměli bychom si mít vlasy, ale spíš očišťovat sebe jako mentálně a plánovat ty věci té budoucnosti. V sobotu je takovým symbolem zrcadlo a to odráží tu skutečnost, jaká opravdu je. Ne to, co my si myslíme, že je, ale tu skutečnost, která opravdu, kterou třeba často nevidíme, protože mnozí z nás si namlouvají různé věci, mají nějaké představy, předsudky a tak dále, takže zrcadlo odráží i to, jací jsme. A z barevného spektra můžu doporučit vlastně světlé odstíny, modré, zelené a k rakům, k této energii patří perly, taky překrásný modrý kámen, modrozelený kámen Amazony,
a pro takové sklidnění a vlastně to může být vůně vanilky nebo růže. A živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Je tu neděle, sluneční den a je 12. ledna. Luna je ve lvu a je ve své ubývající fázi. V pondělí 13. ledna je Luna také ve lvu. A vždycky, když Luna prochází znamením lva, tak přijde taková větší aktivita, protože lev je vlastně ohnivé znamení. A jeho vládnoucí planetou je právě Slunce. Takže jsme takový víc společenští, aktivní, plánujeme, potřebujeme nějaký pohyb, jsme takový více soutěživí, potřebujeme vyniknout. To platí prosím pro znamení lva především a pro ty, kdo mají třeba ascendent ve znamení lva, ale ta energie, v těch energiích se budeme pohybovat i my ostatní. Takže by měla přijít taková vlastně vzpruha. Takovým symbolem neděle je pavouk, čili to ukazuje takovou náročnost toho dne. Neměli bychom nic nového úplně začínat, spíše věci dodělávat, nic neřešit, prostě nepouštět se do nějakých důležitých rozhodnutí a tak dále. V pondělí 13. je takovým pěkným symbolem naopak orel. A to je den proměny, vzestupu, síly, nadhledu. Takže jestli chceme nějaké věci dát do pohybu pod tou energií toho lva, tak spíš si necháme vlastně ty věci na to pondělí. A měli bychom být opatrnější na cévní systém a srdce, čili zvláště starší ročníky by neměly ten pohyb a zátěž toho srdečního svalu přehánět. A z takových těch barev můžeme doporučit červenou v kombinaci s modrou, z kamenů třeba safír, který je překrásný, modrý safír, a nebo heliotro, a z vůní například santal nebo ambru, a energie těchto dnů je bílkovině ovocná. A je před námi úterý 14.1. a středa 15.1. Luna je ve znamení Panny ve své ubývající fázi. Panna je zemní znamení, které patří k planetě Merkur, stejně jako blíženci. Má ráda tedy pořádek, se o ní říká, dává věci do nějakého systému, řádu, je analytická, je taková sebezpitující a v to úterý je takovým symbolem tohoto dne symbol koně. Čili to dodává takovou energii, akčnost, nebývalou odvahu ke změnám, k pohybu a tak dále. Ve středu je symbolem Ganéša, což je ten sloní indický bůh a to jsou takové přátelské energie. My jsme otevření vlastně těm našim duchovním rádcům, jsme vnímavější pro všechny symboly, znamení, to, jak k nám hovoří vlastně ta neviditelná duchovní sféra. Měli bychom v těchto dnech být určitě pozorní na zažívání, zbytečně svůj zažívací systém nezatěžovat nějakou těžkou stravou, kořeněnou nebo prostě tučnou. Určitě se vyhýbáme nadměrnému pití kávy, alkoholu a tak dále. Z barevného spektra mohu doporučit třeba hnědou v kombinaci s růžovou, to je taková příjemná, odlehčující barva, z kamenů jaspis nebo achát a z vůní cedr nebo levanduly. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je tu čtvrtek 16. ledna. Už jsme uprostřed lednového týdne. Pátek 17. ledna a Luna se pohybuje znamením vah. Váhy jsou vzdušné znamení a dělí se znamením býka o planetu Venuši. Luna je v ubývajícím cyklu. Váhy jsou takové znamení, které vyvažují, potřebují víc té harmonie, toho řádu v životě, tak i ti lidé, kteří mají sluneční znamení váhy nebo ascendent ve váhách, se snaží vlastně ve společnosti ostatní nějak směřovat, prostě jsou zastánci dohod, tolerance a tak dále.
Mnoho lidí narozených do tohoto znamení se pohybuje ve sféře politiky, ale taky práva. A ve čtvrtek je vlastně takovým náročným symbolem krokodýl. A je to tak i v pátek. A to bychom měli být opravdu pozorní na to, co děláme, co říkáme, protože ty energie jsou takové prostě bojovnější. Ta luna ve vahách, ta energie těchto dnů dokáže trošku vlastně tyto energie zmírnit, ale přesto ve čtvrtek i v pátek nedělejme důležitá rozhodnutí, nepouštějme se do nějakých prostě výměn názorů, buďme, setrvejme spíše v klidu. Takovou barvou elegantní, kterou lze doporučit k tomuto znamení, je šedá v kombinaci s bílou. Můžeme doplnit krásným kamenem, girasolem nebo kunzitem. Zvůní třeba jasmín nebo ylang. Ylang vybereme a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Máme před sebou víkend a je to sobota 18. ledna a neděle 19. ledna. Cyklus Luny prochází znamením Štíra. Štír je vodní znamení, jeho vládnoucí planetou je Pluto a Štír se pouští do takových hloubek, zkoumá to podvědomí, vystupují různé emoce, takže buďme opatrní právě v emocionální oblasti, abychom si nic nevyčítali, abychom se nelitovali, neosučovali ostatní. V sobotu je takovým vlastně symbolem soboty je medvěd. A to je silná yangová energie, která je právě taková srovnávací, soutěživá, ale zároveň je pozitivní v tom, že máme tu energii zvládnout spoustu věcí. Takže v sobotu bychom si mohli připravit různé úkoly, prostě, které chceme třeba zvládnout, úklid nebo nějaký těžší vlastně třeba fyzický práce a tak dále. Neděle 19. ledna. Luna je stále ve znamení Štíra a my máme možnost vlastně se ponořit do svého podvědomí, ptát se sami sebe, v čem jsme šťastní, co nám dělá radost, co nám přináší energii a naopak, co nám energii bere. Můžou to být různé situace, může to být naše práce, může to být partner, můžou to být přátelé, může to být cokoliv, takže můžeme zkoumat, co ve svém životě v této oblasti můžeme měnit. Opatrní musíme být na urogenitální systém. Je taková větší možnost prostě různého nachlazení. A z barevného spektra bych vybrala takovou magickou kombinaci červené a černé. Z kamenů třeba granát a onyx, zvůní tonku nebo cypřiš a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Milí přátelé, přeji vám, aby v tom novém roce, v tom lednovém měsíci, ale i v těch dalších měsících, aby se vám skvěle dařilo, abyste byli spokojení a abyste rozdávali kolem sebe právě tu spokojenost, protože spokojený člověk vyzařuje úplně jinou energii ze svého srdce do prostoru kolem sebe. Tak ať se vám v novém roce daří. Děkuji za pozornost. Naschledanou.